Jo, jo, určitě jsme si chystali, jako měli jsme je zmákle před video, takže jako každý tým se kouká, jaký mají přesilovky, jaký mají oslabení, jaký mají založení a různé situace. A my jsme je studovali, že hrajou s hráčema, vytlačil beky, snažil se strkat níž a níž a měli jsme přesilovku a krásně jsme to tam proměnili. Jirka Řípa parádní gól dál a tím se to podle mě nastartovalo a už nám tam našlo padat.